Venkovní teplota klesá níž a níž a to znamená, že chřipková epidemie je za dveřmi. O epidemii zatím řeč být rozhodně nemůže, přesto vám odborníci mohou poradit, jak se proti virům nejlépe chránit. Chřipková onemocnění zatím sice nejsou, nebo respektive není chřipková epidemie, nicméně určitě se onemocnění chřipková množí. Samozřejmě jsou i velmi častým onemocněním v současné době a v současném počasí nachlazení, ono to předcházení oběma je velmi podobné. Velmi důležité je dostatek spánku, dostatek pohybu na čerstvém vzduchu, pravidelný přísun potravin a vůbec zdravý životní styl. Pokud už člověk má pocit, že se nakazil chřipkou, kterou pozná většinou od obyčejného nachlazení tím, že ho bolí hlava, bolí ho klouby, má vyšší teplotu než 38, spíš až 39 stupňů a prostě vypadá to na chřipku, měl by být ohleduplný i ke svému okolí, to znamená, měl by okamžitě vyhledat lékaře a neměl by chodit dále do práce. Takovou jednou z nejdůležitějších prevencí, jak člověk předejde vlastně nachlazení nebo chřipce, je i to, že se nechodí do prostor, kde je hodně lidí a dbá se velmi pečlivě na hygienu. To znamená, že se nedbá jen na to, aby člověk vlastně si dával před ústa kapesník, když kašle nebo smrká, ale aby se velmi pravidelně také myl ruce. Dodržování hygieny rukou je velmi důležité. Je správné ji nebrat na lehkou váhu. Hygiena rukou je naprosto nejdůležitější záležitost v oblasti prevence nemocničních infekcí anebo i komunitních vztahu osob, které onemocní třeba chřipkou nebo prevence chřipek. Je to i ten nejdůležitější návyk, který získáme v dětství, mít si ruce. Je důležité i ve vztahu před tím chřipkovým obdobím nebo v době chřipkové epidemie právě, aby lidé, kteří jdou do center nákupních nebo do společenských, aby poté provedli omytí rukou mýdlem a vodou. To se týká i třeba přebalování dětí nebo prostě vozíků, když jedou v nákupní centru, ale hlavně třeba městská hromadná doprava, chytání madel, anebo na co se třeba zapomíná, je taky to, že si podáváme ruce, objímáme se, líbáme, ale především si podáváme ruce, tak i v době té chřipkové epidemie je důležité, aby prostě se potom ten dotyčný nebo ta dotyčná osoba provedla omytí rukou, mýdlem a vodou. A není to jenom tak, že si ruce opláchneme vodou, je důležité právě to mytí rukou, mýdlem a vodou. Má to několik náležitostí. My v rámci v nemocničním prostředí školíme zdravotnické pracovníky i v té složce nepracovní v tom, jakým způsobem se mají mít ruce, dezinfikovat. A je to vždycky taková půlhodinová nejméně relace s tím, že si pod, máme k tomu i přístroj, takovou ultrafialovou lampu, kde používáme pak dezinfekční přípravek se fluoreskující látkou. Zdravotníci si provedou dezinfekci rukou a my pod tou lampou zjistíme, jestli je ta hygiena rukou nebo hygiena rukou provedena správně. Před mytím by se měly z rukou sundat prsteny, náramky a hodinky. Při častém mytí rukou je ovšem nezbytné ošetření pokožky ochranným krémem. V Klaudiánově nemocnici jsou na mnoha místech dávkovače s dezinfekcí. Kromě toho si také můžete přečíst o přesném postupu mytí rukou, který vás zřejmě přesvědčí o tom, že dosud jste správně nepostupovali. David Klesa, 1. Boleslavská, Klaudiánova nemocnice.